přikryl. Štindlová střela. Sice důrazné vyhození Kladno, ale zachytilo. Strnadova střela vypadla Kváčovi z výstroje. Chybilo pár centimetrů, aby trefil Víko brány Petra Kváči. Tady je zase Jakub Strnad, ale bylo po několikáté, co tam zůstal jeden budějovický hráč úplně sám. Tady je přečíslení 2-1, na druhé straně Strnad. Nepřekonal Kváču, ještě Kehar, Keharova střela zblokovaná Tomanem. No ale zase přečíslení, dokonce 3-1, Lorraine, a je to gol Jana Klose, který otevírá skore gólový účet Kladna a vyrovnává na 1-1. 4 minuty a 58 sekund odehráno ze druhé třetiny a je vyrovnáno. Tady bude první Kubík. Kehar. Stečovaná střela a gol Adama Kubíka. Kladno jde do vedení 2-1. Adam Kubík a jeho druhý gol v letošní sezóně přichází v pravou chvíli. Hráč, který byl přesilová hra Budějovic. Čermák. Střela Pavlina. No a Žiga Pavlin vyrovnává na 2-2 od modré čáry skvělou střelou. Miroslav Kopřiva měl ještě ke všemu zacloněný ten výhled. Rozehrávka Budějovic a výborná přihrávka na Dostálka a k dorážce se nedostal. Teď však pojďme ještě do této přesilovky, která právě končí, ale u kotouče Jakub Strnad. No a Kladno znovu otáčí průběh dnešního utkání. Rytíři vedou 3-2. Už to bylo sice po konci té přesilové hry, ale to kladenskému kapitánovi vůbec ladit nemusí. Ale chyba budějovického mladíka a tady mohou 2-1, přikryl s Adamem Kubíkem. Adam Kubík přestřelil bránu. Svedlund. Výborně Svedlund a tady je Redlich. Střela Tomáše Redlicha pouze nad bránu. Co vymyslí Redlich? Krásně to udělal Tomáš Redlich a zakončil famózně mezi betony Petra Kváči. Kladno vede 4-2, no a to už bude pro Budějovice hodně složité. Sice mají 2 minuty na to, aby vyrovnali, ale tohle je pořádná rána před koncem základní hrací doby.